Na své si přišli všichni milovníci folkloru z okolí Tvrdonic první srpnový víkend, který tu už několik let patří krojovaným hodům. Jejich správný termín sice připadá na září, kdy byl vysvěcen nový kostel svatého Mikuláše, ten ovšem nebyl šťastný jak pro pořadatelskou chasu, tak pro ty přespolní, který v tuto dobu začínají školní povinnosti. Proto hody přesunuli a tak se jich může zúčastnit více krojované mládeže. Podle se, jak vám to krásné počasí, tak to by bylo dřív, aby nebyli, že, kluci? Takže doufám, že se budete bavit, že počasí vyjde, že to bude lepší, jak včera. Doufám, že hody budou vaše. Z vaší hody budu! Hody budu! Či jsou hody? Veselo! Či jsou dluhy? Starostovi, ne? Týden před samotnými hody se na náměstí sešli místní chlapi, aby pod vedením Pavla Balgy ručně postavili hodovní máju. Tuto tradici zde obnovili více než před 10 lety a organizačně ji zaštiťuje vedení obce, které je velmi rádo, že se tu tento zvyk těší oblibě. Kdo se na přípravě hodů podílí, kromě mladé krojované chasy? Tak v dnešní době i obec jim pomáháme s přípravou. V podstatě i stavění máje si víceméně vzala pod patronát jakoby obec s tím, že samozřejmě kluci přivezou máj, ostrouhají, ale ty organizační věci kolem toho jsme si vlastně jaksi vymysleli a dotáhli jako my a určitě teda za pomocí všech. Po druhé nám teda chtělo trošku pršet, ale naštěstí se to odehnalo tak, že jsme to bez problémů zvládli. A jaká byla to příprava? Bylo to náročné? Určitě bylo, protože, jak říkám, někteří kluci mi chodili do práce, měli tréninky na fotbal, takže jsme na to byli tak celkově 3-4, co chodili struhat máju, májky, tady pak vlastně chystat. Chystat nám došly i holky zelené pomoct, za to jim moc děkujem. A jak ve Tvrdonicích vypadá hodová neděle? Dneska jako v nedělu jsme šli ke mně, k prvnímu stárkovi, potom jsme šli ke starostovi a dále potom k máji a večer bude večerní zábava. Předtím teda štíme večeře. Já chodím v kroji už od malička, ale v kase chodím celkově 4 roky. A baví mě na tom ten kolektiv, zábava, že poznám nové lidi. Já teda taky chodím od malička a chodím teda jako oficiálně s kasou 3 roky. A stárku vlastně poprvé a taky mě to docela baví, hlavně poznává nové lidi, to je, co mě o tom nejvíc těšit. Vaším nedělním úkolem je předání práva. Předal jste ho s čistým svědomím? A tak já myslím, že jo. Vždycky si myslím, že jakýkoliv stárek nebo stárci k tomu přistupují tak, aby ty hody dopadly dobře, takže já si myslím, že to už je taková ta povinnost jenom ty kluky pozbudit spíš, aby se pořád pokračovalo dál. K nedělnímu podvečeru patří sjíždění přes polní chas, jejich nástupy a samozřejmě sóla. Pondělí bude vlastně, se půjde pro druhého stárka, což je Marek, a bude se na faru potom a zase potom k máji. A zeptám se na máju, jak je letos vysoká? Máje je vysoká 35 metrů. Takže jde vidět až z Lanžota, jak se říká? To nevím, to jsem neskoušel, ale doufám, že jo.
pondělí se ve Tvrdonicích volí mužáští stárci a v úterý se k ním chodí průvodem. V posledních několika letech se oblékají také ženy a po cestě se přidávají k mužákům. První jdeme průvodem k mužáckým stárkům, kteří se zvedou v pondělí. Potom dojdeme pod máju, otancuje se babské solo. Po babském sole se je mužácké, zvihnu se stárky. Potom se rychle jdeme přesléct a vítáme tady holky, které jsou převlečené, jak mi zašohají. A už jenom zábava, maškary, nějaké scénky. Řekněte mi, jak vypadá příjezd přes Polní chas? Oni si pro vás vždycky připraví nějakou písničku? No, záleží na nich, ale většinou si připravují písničku a vždycky přijdou ke vstupu, zazní bubny a oni jdou pochodem. Potom nám zaspívají písničku, my je přivítáme, zaverbujou. A je to pro vás úleva, to úterý být jako v pánském kroji, nemít ten dámský kroj? Tak pro mě určitě, protože já jsem poprvé letos jakože v kroji a upřímně jsem to moc nezvládala, takže tohle je nejpohodlnější, co může být. No, asi tak, no. Já teda už 5. rokem, ale úleva to je velká. Úterní večer tak patří zábavě a hlavně vtipným scénkám, které si mohou připravit jak kluci z chasy, tak například ženy. Měli jsme poradu asi před 3 týdny, ale to jsme se domluvali už na odpoledne, kolik nás půjde v kroji, kam, kde, jak se sejdeme. A taky jsme řešili, jaké vystoupeníčko uděláme v úterý večer. No, byla to otázka 2 pohárků vína a nápadu na písničku, že by se dala využít. Takže a dopadlo to tak, jak to dopadlo. Zhodnotila letošní hody, jak se povedly ve Tvrdonicích? Víte co, na to jsou názory strašně různé. Jsou lidi, kteří na hody nechodí, hody neuznávají, jsou lidi jako my, kteří mají hody, folklor, tradice rádi a my si to prostě užíváme. Každý, ať si to vyřeší sám pro sebe, jak chce.